Hello there, tady Herslor z Damehru.cz a vítejte u Mafia definitivní edice. Ale tentokrát nejsme na počítači. Jak můžete vidět podle spodních ikonek, nacházíme se na PlayStation 5. Takže, jdeme na tom. Chtěl jsem to už dlouho udělat, ale vítejte u prvního pohledu na hru Mafia definitivní edice s českým dubbingem a s českými titulky. Jdeme na to. Tommy? Tomas Angelo. Detektiv Norman. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. Dáte si? Ne, díky. Jak je libo. Tak. Do telefonu jste říkal, že pro mě máte nabídku. To mám. Jestli mě chcete uplatit kvůli svým kšeftům, vybral jste si špatného poldu. Žádný společníky nehledám. Fajn. Stejně jsem Švorc. Nemám ani na to kafe. Mám ale co nabídnout. Tak jsem s tím.
Jak dlouho jste ve městě? 3 roky. Otrkal jsem se v Empire Bay. A to vám rovnou na přivítanou přihodili Morella? Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? To je smůla. Všechny stopy už nejspíš pěkně vychladly. Máte snad něco, čím je přihřát? Jo, něco bych měl. A co chcete po mně? Chcete prachy? Nebo snad beztrestnost? Nic takovýho. Potřebuju ochránit pár lidí. Rodina je jako Achillova pata, co? Tak kdo to má být? Nemocná matka? Nebo snad žena a houf děti? Žena a dcera. A nemáte se na koho obrátit, co? Jinak bych tu nebyl. To je pech. Táta vždycky říkával, že kdo chce v tomhle světě přežít, potřebuje přátele. Jo, jenže v tom mým světě je to v obráceně. To mě nepřekvapuje. Hele, teď vám nemůžu nic slíbit, alespoň dokud neuslyším, co máte. Takže budeme mluvit? Nebo si jenom krátíte čas, než si pro vás přijdou? Myslíte, že jsem na útěku? Já to vím, Tommy. Vždyť se na sebe podívejte. Evidentně jste vyčerpaný. Kolik dní jste už nespal a krk vás z věčného otáčení musí bolet jako prase. Vidím to tak, že po vás jde nějaký velký zvíře a nedá si pokoj, dokud neskončíte pohozený v řece. Obavíme, že když z těch dveří vylezete bez země, tak daleko nedojdete. Ale když tu chvíli posedíte a všechno mi vyklopíte, třeba si nakonec tu svoji buchtu k oltáři ještě dovedete. Tak nebo tak, vám další kafe nejspíš platím já. Bože můj, já ani nevím, jak se to celý takhle posralo. Člověk nikdy průser nevidí, dokud do něj nezahučí. Jenže to nás hold naučí až v život, co? To jo. Ve 30. letech jsem jezdil s taxíkem. Brával jsem hlavně noční šichty, protože víc vynášeli. A na konci jedné takové šichty jsem poznal Paulího a Sama. Pauli, tamhle je Tago. Budeme v cajku. Hni sebou. Tak pojď. Kam to bude? Kamkoliv. Rychle. Tak jo, jdem na to. Se třeš pro nás, Vada. Jestli nás chytěj, jsme mrtví, ale ty z toho živej nevyjdeš. No ale prosím tě. Nechci žádný potíže. Teď ti zrovna začali, jeď! Odkud se ty svině dozvěděli, že tam budem? Na tom nesejde, teď se jim musíme ztratit. Kolik následuje aut? Zatím jedno, ale bude jich víc. Držte se, něco zkusím. Tvo. Co to bylo za lidi? Ty se nemáš na co ptát. Musíme se dostat za řeku. Vezmi to přes Giulianiho most. No, dobře. Co ta noha? Dobrý? Shit. Vždycky to bolí. Až se vrátíme, vzbudím doktora. Já nevím, možná to bude dobrý. Stejně se to dozví. Mám zaplou simulaci, vidím, takže to bude trošku... Se to bude smekat. Zakazuju ti to. Jenom vás vezu tam, kam jste si řekli. Tak, aby to bylo. Tak. Tak jsme u řeky. A kam to bude, až budeme za mostem? Už mě ty věčný otázky unavujou.
Jinak nehraju to poprvé, hraju už to už po třetí. Už jsem to dvakrát dohrál, jednou na recenzi. Co byla... jak to vyšlo, asi tak týden, dva, co to vyšlo. Takže jsem to stáhnul na počítač a... Potom jsem to hrál do poprvé tady na PSku. Po druhý a... Co to chci s vámi dohrát po třetí? Zetřásl jsem je, ne? Ne všechny! Museli jste je pěkně nasrat, chlapi. Lidi se občas při kšeftu rozhádají. To je normální. Přestaň kecat, Pauli. Čím víc se toho dozví, tím spíš se nebude moct dožít rána. Jako bych nic neslyšel. Pojď. Tam skočíme. Tak kdyby neuměl řídit, jo. A jsou v háji. Ještě to neskončilo, jeď dál! Za tohle nám kopáči, co to tady chystají, rozhodně nepoděkuju. Tak to jsou tři káry, kolik jich bylo u té výměny? 4? Možná 5? Co to kurva děláme? Teď se hlavně drž a modli. Jako střelo, jak je ta krevla, ty střeše. Tak to je pro mě poprvý. Pro mě taky. Fajn, tak teď do malé Itálie. Šichta ti ještě neskončila. Auto je docela na sračky. Tak tohle jsem nečekal. Myslíš, že zpíval? Myslím, že bys měl sklapnout. Proberem to v baru. Tak, už tam budeme, chlapci. Tak fajn, už tam budem. Zastav tamhle před barem. U Salieriho? Jo, přesně tam. Počkej tady. Na co? Chceš od Dona nějakou pozornost, nebo ne? Tady jde hrozně takovým klidným způsobem. Malý odškodný za tvoje služby a škody na autě. Tím jsme srovnaný. Ale vidím, se to fakt vypadá, že vás chce zabít. Původní. Určitě to bude dost. Ale je super, hotovo. Jo. Don Salieri vzkazuje, že je ti moc vděčný, když budeš cokoliv potřebovat. Třeba peníze, nebo slušnou práci. Stačí se zeptat. Don na přátele nezapomíná. Jo, jasně, díky. A ještě něco. Je to jenom mezi náma. Když se někdo bude ptát, vyhrál jsi v pokru. A ty škrabance na autě. Jen seš snažil vyhnout nějaký stařence, jasný? Samozřejmě. Stařence s Thompsonem. Tak se měj. A těch kulek je fakt hodně, co mě trefilo, jako to auto je fakt jako zničený. Mě na minulý, když jsem to hrál, tak jsem to auto skoro nepoškozený. Ale co to sakra, ten s tím tam dole. Viděli jste to taky od to. Když jsem to byl Tommy. Málem mě trefil šlak. Na opravu káry to bylo dost. Vlastně skoro by za to byla nová. Přemýšlel jsem, co sám říkal o té práci. Ale neměl jsem zájem. Prachy byly slušný, to je pravda, ale s kriminálníkama jsem nechtěl mít nic společného. Lepší být chudej a živej, než bohatej a mrtvej. Takže, tehdy jsem prostě neměl zájem. To je hláška i z původní hry, co teďka řekl.
Lepší být chudý živý, než mrtvý bohatý. Tak jo, to by byla nabídka, která se neodmítá. A ty já nevím, jak jsme na tom s časem. Hledajte moment. Tak jo, času máme dost, pokračujeme. Mafie, budeš chtít spolupracovat? Asi jo, možno. Tak uvidíme, to je jako Cyberpunku, bože můj. Naštěstí jako tak, uprchlí 1930. Se Cyberpunkem to bude trošku... Po té noci se Salieriho lidma jsem se vrátil do práce. Jak to šlo? Ale bylo to jiný. Jako drožkář člověk stráví spoustu času s vlastníma myšlenkama. I s myšlenkama jiných. Tohle babu nesnáším. Hej, řidiči! Ano, madam. Jezdíte, nebo se jen poflakujete? Jezdím, madam. Vždycky jezdím. To je bohužel pravda. Tak kam to bude? Kostel u svatého Michala a rychle. Opatrně, prosím. Já vždycky jezdím opatrně. Tak to budete první. Ale ženská je taková strašná. Některý ty zákazníci jsou super, ale to... třeba... Prdele. Nejlepší třeba je ten voucher ale na konci. Ale co jsem to chtěl říct s tím Cyberpunkem? No, Cyberpunk bohužel teďka pokračovat nebude, z důvodu, že ho nemám nainstalovaný. Takže kostel? To už je neděle. To už je neděle. Bohužel, všímejte si, prosím, kdy to natáčím je, Tome. Ale to... Blbec, s Boltem. Co jsem to chtěl? Ten Cyberpunk nemám nainstalovaný a hlavně do něj vyšel 100GB update. Takže asi tak, ale za dva dny, co to natáčím, neboli neděle druhého, a sobota, protože jsem se začal natáčet před půlnocí, a teďka bude hádám po, tak za 4 dny nebo za 3 nám vychází LEGO Star Wars Skywalker Saga, kterou mám předobjednanou a už se na ní dost, opravdu dost těším. Co takhle babi trochu zrychlit? Zastavte mi tamhle, u parku. Tak. Tak prosím, svatý Michal, máte to za 30 centů. Místo dýška vám dám radu. Přestaňte kouřit v autě. Měla jsem pocit, jako bych seděla v popelníku. Jasně, jak si chci madam přeje. Ale baba ty vole, to je katastrofa. Tyhle Italové jsou všichni stejní. Co jsi to řekla? Bez rádia prostě řídit nemůžu. Tak abych splašil další jízdu. A máme další. Smlika. Tohle je docela dobrý. Galerie. A rychle, prosím. Jasně. Rychlost není problém. Užíváte volna? Co je vám potom? No, nic, jen přeptám. Platím vám zařízení. Koukněte se na ně. Problém s touhle krizí je, že z lidí dělá lenochy. Dala jim snadnou výmluvu. Jenže práce prostě není. Práce se najde vždycky. Jiný člověk musí hledat. Je mi to jasný, máte na pilno. Práce ale v poslední době fakt moc není. Já tu hospodářskou krizi tušil. Prodal jsem ještě před krachem, takže jo, můžu mít na pilno. Je to fuška? Trávit den koukání na obrazy. Chtěl jsem odvést, ne zabít! To bylo vofous. Je to fuška? Trávit den koukáním na obrazy. Mám tam obchodní jednání s kolegou. Ne, že by vám do toho cokoliv bylo.
Jestli si někdy najdete skutečnou práci, možná pochopíte. Do té doby se ale věnujte řízení. Jo, jasný. Zastavte před galerií. Krásu 10 sekund bylo. Díky, tady máte 50 centů, tak ať se vám nerozchutálí. Auto jak nový. Budu se snažit. A teď ta nejvtipnější postava. Ožral, chyby mi tady zvedal. Dneska je snad každá jízda na ovno. Tak snad ta další. Všichni jezdí v těch V16, vrte. Hej, tady! Tohle je fakt geniální, toho zbožňu. Ty vole, ty vypadáš na sračky. Já od pěti dělám. Na co se ale mluvíš ty? Na chlást. To mi došlo. Kam pojedem? Malá Itálie, 21. ulice. Tak hele, já policajtům neprásknu, co ti smrdí zuby, a ty budeš mlčet, kdybych někde trochu přidal. Platí? Platí. Dneska dobrý, Rito? Víceméně. Ale mohlo by toho být víc. Víš jistě, že je to tudy? Kdo má dneska prachy na taxík, když se celý trh složil a všechno šlo do hajzlu? Já si na tebe mávnul jenom proto, že jsem nalitej a nevím, co dělám. Ožralů cajti vidím spousty. Jdou jenom po těch, co s tím kšeftujou. Já je viděl jít i po lidech, co já s tím. Já slyšel auto, který tam do něčeho nabouralo. Když si myslíš, že z tebe něco vytřesou, najdou ale si cokoliv. Ale ne, benga. Tohle město je skorumpovaná žumpa. To rozhodně. Zbohem. To je Paulio barák. Mě teďka vlastně došlo, že tady v té zatelce. Tak jsme tady. Zastav mi tady na rohu. A hele, bratranec má za rohem stánek s kafem. Řekni mu, že tě posílá Lucio a dej si voraz. Díky. To bych mohl. Už jsem chtěl říct, proč by tak Gulis auto, to byl parní kanál. Ach jo. Tak dáme si ještě uprchlíka. Pěcha, budeme zdrhat a první epizoda by bohatě stačilo. Bože, Kriste, pane, co to? Jak se vede, kámo? Pamatuješ si na mě? Ne, Dino, na tebe si nikdo nepamatuje. No? Pan Morello má trochu vztek. Salieriho gorilám se nepomáhá, víš? Teď ti budu muset rozbít držku, abys nezapomněl, kdo má tohle město pod palcem. Připrav se, že nějakou dobu nebudeš chodit. Koukni na něj, netušil jsem, že nám to tak zpříjemní. Tak za ním. To je... Mě vlastně teďka něco došlo, to je Salieriho čtvrť. Vole. Co je to porazné lidi? Škoda, že to nestihli to říct. Jo, dobře. Vole, to je blízko. Kam se, kde to jsem? Do prdel. Já jsem špatně. Au. Byl jsem zblácen. Ne, stíhám. Tam už jsi stále. A do prdele.
Utíkej tam! Tam už je Sally Robar. Do prdele, to neposledu teďka. Dobrý. To se mi ještě nestalo. Jsme hápečko, co mi zbyli, mi by mě to zabilo. Jak se vede? Dino, Lou, chcete něco do novy? Ne, jen si. Chceme promluvit s tím taxikářem, to je celý. Fakt, jo? Jo. Hele, je to Donův oblíbený řidič. Takže jestli mu něco chcete, řekněte to mně. Jo, takhle. Kámo, my od a teďka tahle legendární hláška. Taky můžete odejít rozmrdaný na sračky. No dobře. Tak se mějte, hoši. Pojď, Lou. Díky. To nestojí za řeč. Pojď, zajdeme za Donem. Donem Salierim? Jo. Tohle ho určitě bude zajímat. Tak jo, já děkuji za sledování dnešního videa a uvidíme se u další produkce. Čau. Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz. Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru, můžete taktéž napsat komentář, či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu.